Jestli chce člověk podstoupit dlouhou bitvu, aby dosáhnul toho, co chce, kdo má právo ho zastavit? Možná jste sami šli za něčím a nedosáhli toho, co jste chtěli a s čím jste se nikdy nesvěřili. Kdo ví? A řekli vám ne, i když jste splnili podmínky. Kdo měl právo vám to zakázat? Nikdo! Máte právo naslouchat srdci a nikdo vám nesmí bránit ve svatým právu bejt kým chcete a dělat, co chcete! Kulturistika to není vzepřít 9krát, 10krát, 11krát nebo třeba 12krát nějakou činku a pak tělo samo roste. Ale překonat bariéru bolesti, prožívat bolest svalů a to pořád dokola zas a znovu třeba 2krát, 3krát, 4krát za sebou. A pak teprve rostou svaly. Za prachy koupíš všechno, až na jednu věc. Hrdost. Největší strach nemáme z toho, že jsme neschopní. Největší strach máme z toho, že jsme nepřemožitelní. Je to naše světlo, ne temnota, co nás nejvíc děsí. Hrou při zdi světu neposloužíte, není nic osvíceného na tom, když se budete krčit, aby se lidé kolem cítili lépe.